Dobrý den, já mám radost, že jste přišli, ne v hojném počtu, ale to nevadí. Už je to asi moc s tím kotěrou možná. Já moc děkuju za uvedení, moc děkuju za přijetí tady, přestože já jsem se úplně nebyl pozván, já jsem se sem pozval sám, ale přesto teda děkuju za možnost tady s touhle přednáškou vystoupit a zároveň za možnost ten kotěrovský rok, přestože byl teda v loni, tak vlastně všechny ty akce, kniha vyšla letos v dubnu, teda ne k narozeninám, ale k úmrtinám Jana Kotěry. A pak jsme s tím jezdili opravdu po všech možných různých místech a městech a vesnicích a trošku pak jsme tomu soukromně říkali cirkus Kotěra, tak tady ten cirkus Kotěra dneska zakončíme. Už žádné další akce ke knize nebudou, protože kniha je vyprodaná, to je jako ten důvod. Takže knihu vám samozřejmě nechám kolovat, knihu tady pak si dovolím zanechat nebo věnovat metodickému centru a samozřejmě si ji můžete prohlédnout, můžete si ještě zakoupit, je na Kosmasu asi posledních 50 míst a pak o různých vybraných knihkupců. A já vám k té knize taky něco povím, protože to je náplní té dnešní přednášky. Já budu mluvit, asi ta přednáška má asi 65 minut, tak se to pokusím dodržet, ale mám to napsané, tak nebudu odbíhat a nebudu se zbytečně rozpovídávat. To je ona. Takže já, jak jsem pochopil, tak tato akce se koná v rámci dernisáže té výstavy, kterou připravilo Kotěrovo centrum architektury, které jsem úplně na začátku své profesní dráhy také vedl asi 2,5 roku, tak se to tak všechno uzavírá. Takže mám radost, že zde mohu vystoupit na dernisáži výstavy, která připomíná 150. výročí narození tohoto architekta, designéra, organizátora, výtvarníka a pedagoga Jana Kotěry. Od roku 2018, když se začalo blížit to výročí, jsme 7 dalšími kolegy a kolegyněmi a především s koeditorkou Helenou Čapkovou připravili k vydání tady tu knihu Mýtus architekta Jan Kotěra 150. Jejím cílem bylo navázat na práci kolegů a kolegyň starší generace, která v roce 2001, tedy ke 130. výročí Kotěrova narození, připravila monumentální monografii s názvem Jan Kotěra, zakladatel moderní české architektury. Jakkoliv budu s tímto přízviskem, které pro Kotěru vymyslel Zdeněk Wirth, v následující přednášce trochu polemizovat, tak bych chtěl předeslat, že výstava v Obecním domě, která byla součástí toho projektu ke 130. výročí Kotěrova narození v roce 2001, která prezentovala Kotěrovo dílo, pro mě byla v letčems formativní, ať se jednalo o samotný výstavní materiál, protože ho tam bylo opravdu hodně, tak samotnou výstavní prezentaci, kde nebylo snadné potlačit architekturu a výzdobu Osvalda Polívky a Antonína Balšánka a vytvořit výstavnickými prostředky vhodný rámec pro to Kotěrovo dílo. Naši novou knihu jsme mezi jinými místy uváděli i v Královéhradecké galerii moderního umění, která sídlí v budově Osvalda Polívky. Měl jsem trochu ostych, zda to Kotěrově odkazu neublíží, když byli celoživotními rivaly a opravdu nepřáteli na život a na smrt, ale trochu mě uklidnilo, když jsem si vzpomněl, že Kotěra s gustem oslavil své 50. narozeniny právě v Obecním domě, takže minimálně s polívkovým architektonickým dílem dospěl k určitému smíření. Součástí té oslavy bylo podávání kapra v rosolu a svíčkové omáčky. Naše kniha nese titul Mýtus architekta. Kromě prezentace nových témat a poznatků o Kotěrově životě a díle, jsme se totiž s kolegy trochu chtěli zamyslet nad tím, kde, jak a proč se vzala představa Kotěry jako zakladatele architektonické tradice, která je výhradně moderní a výhradně česká. Když jeho tvorba obsahovala jak silné, ale promyšlené odkazy k minulosti, k historismům, tak poměrně nezanedbatelnou aktivitu pro nečeskou klientelu. Toto vyprávění si předávaly generace buď přímých svědků či vykladačů Kotěrova působení a více či méně ho upevňovali a betonovali. Cílem dnešní přednášky tedy bude to, že se v první části pokusím rekonstruovat onen Kotěrův mýtus a v druhé části se pokusím naznačit a vysvětlit, v čem spočívá, a v druhé části se pokusím vysvětlit perspektivy, jak ten mýtus překonat a rozvíjet mnohavrstevnaté, komplexní i rozporné dílo Jana Kotěry do budoucna. Nesmíme ale přehlédnout, že Kotěrův obraz začal budovat nejprve architekt sám.
Jako přímý svědek ustavení vídeňské secese a architektonických disputací v 90. letech 19. století v rakousko-uherské metropoli si byl velmi dobře vědom toho, že dobrá mediální prezentace je nezbytnou výbavou moderního architekta a to ovládnutí toho architektonického diskurzu jejím prostřednictvím cestou k úspěchu. S tím byla nicméně v přímém rozporu Kotěrova nechuť k publicistickému psaní. On to psaní opravdu, teda s největší pravděpodobností, bytostně nenáviděl. Což ho odlišovalo například od Franka Lloyd Wrighta, Le Corbusiera, jeho žáků i následovníků, jako byl především Pavel Janák nebo Otakar Novotný, jehož publicistická činnost hraničila až s grafomanií, a o něco málo i od Otto Wagnera, který po sobě alespoň zanechal nějaké koherentní ucelené spisy, knihy. Kotěra nám žádnou knihu nezanechal. Co nám po sobě zanechal, je v podstatě jeden jediný koherentní text, který by mohl sloužit jako nějaký autorský výklad jeho architektonického přístupu a uvažování. Byl to tady ten text o novém umění z roku 1900. Tento esej vyšel v architektonickém čísle časopisu Volné směry, bylo to čtvrté číslo toho ročníku, a zdaleka nebyl nijak originální, jak by se mohlo zdát, z jeho čtení a jak taky pak rezonoval v českém prostředí. Šlo o zjednodušení a překlad některých principů formulovaných Gottfriedem Semperem v polovině 19. století Karlem Bettichem, jeho teorie o jádru a slupce, Kunstform a Kernform, i publikací Otto Wagnera Moderne architektur, která vyšla o 4 roky dříve, poprvé v prvním vydání. Tento Kotěrův text měl ale jednu zásadní funkci. Formuloval jeho pedagogický projekt, jeho výuky na umělecko-průmyslové škole, který do velké míry převzal Wagnerův model výuky na Vídeňské akademii, který Kotěra o něco málo let dříve sám zažil. Kotěra po přechodu z umělecko-průmyslové školy na Akademii výtvarných umění v roce 1910, k tomu se ještě vrátíme, jak a proč se to stalo, a během první světové války plánoval vydat další programovou publikaci. V zásadě to mělo mít podobnou funkci, jako měla kniha Moderne architektur vlastně ze závěru života a díla Otto Wagnera, tak něco podobného plánoval vydat Jan Kotěra. Jednak to mělo mít nějaký programový aspekt a jednak to měla být prezentace činnosti a pedagogického programu Kotěry na Akademii výtvarných umění. Jádrem této publikace, kterou Kotěra plánoval vydat, měl být druhý teoretický text. My známe jeho název, Harmonie architektonického díla. Tento text dokonce vznikl, nicméně patrně už během 30. let se ztratil. Je z něj citováno v knize Františka Lídy Gahury Estetika architektury, kterou Gahura napsal během druhé světové války a vydal pak po skončení druhé světové války. V této publikaci se nacházejí dlouhé citáty, které samozřejmě poznáme podle uvozovek. Bohužel Gahura nepoužíval vědecký aparát, tedy poznámky, odkud cituje, takže není možné s jistotou říci, že se jedná, není možné identifikovat ty konkrétní citované pasáže z Kotěrova rukopisu. Určitou výpovědní hodnotu ale mají a ukazují, že Kotěra se v druhé půlce svého tvůrčího života snažil přeformulovat proporce moderní architektury tak, jak mají vypadat proporce pro moderní architekturu, a to, co starší teorie nazývala dekorum, což můžeme přeložit jako nějaká vhodnost nebo přiměřenost samozřejmě výzdoby, ale vůbec jaksi nějaké formy pro určitý architektonický typ. Jedinou monografii, která vyšla ještě za Kotěrova života, napsal Karel Boromejský Mádl, historik umění, který v té době učil na umělecko-průmyslové škole dějiny umění. Mádlův text je sice datován symbolicky Kotěrovými padesátinami, 18. prosincem 1921. Publikace nicméně je vročena do roku 1922, jak si můžete všimnout na obálce, ale vyšla až měsíc před Kotěrovou smrtí v březnu roku 1923, takže je sice pravděpodobné, ale ne úplně jisté, že ji Kotěra nějakým způsobem autorizoval, že ji četl, viděl a schválil. Mádl se v publikaci sice zabývá širším kontextem Kotěrovy tvorby, vyzdvihuje správně jako jeho hlavní přínos tu roli pedagoga, nicméně přispívá k jeho mýtu důležitým proporčním hlediskem. Zabývá se totiž jeho projekty výhradně do roku 1914 a všechno následující záměrně nekomentuje ani nezmiňuje. Tato disproporcionalita v pozornosti věnované Kotěrovu dílu, které se tak nenáhodou rozpadá do hyperboly raného, vrcholného a pozdního díla nebo období, byla reprodukována po celé další století. Ten epiteton zakladatele moderní české architektury připsal Kotěrovi Zdeněk Wirth ještě za jeho života.
V publikaci Česká moderní architektura 19. století, kterou sepsal s Antonínem Matějčkem, což byl další Kotěrův přítel a klient, a vydal ji v roce 1922 Jan Štenc, další Kotěrův klient, ho nejprve otituloval jako zakladatel naší novodobé architektury, kde nebylo zcela zřejmé, zda tím naší myslí teritoriální nebo etnické vymezení toho, co je naše. A novodobost, to, co je v tom přívlastku jako novodobé, jestli má z logiky věci spíše vymezení než programové. V Kotěrově nekrologu, který vyšel o den později, kdy Kotěra zemřel, který publikoval v Českém slově a později byl ještě přetisknut několikrát, už ale přívlastek zpřesnil na ten, se kterým jsme konfrontováni dodnes, tedy zakladatel moderní české architektury. Je pozoruhodné, jak odkaz, Kotěrův odkaz a mýtus přežil nejen mnoho generací, ale také všechny politické zvraty 20. století. Asi ten nejdramatičtější, paradoxně nebo překvapivě, nastal v roce 1918, kdy byl Kotěra redakcí Socialistických listů otitulován jako kolaborant s monarchistickým rakousko-uherským režimem. Svědčí o tom nejen publikace, ale i výstavy o tom, tedy jak ten Kotěrův mýtus přežíval dál. V roce 1926 Zdeněk Wirt otevřel velkou posmrtnou výstavu v Obecním domě. Jejíž hlavní funkcí bylo legitimizovat dostavbu právnické fakulty podle Kotěrovy dokumentace. Kotěrova domnělá českost posloužila v době protektorátu. Na výstavě za novou architekturu v roce 1940, která měla demonstrovat silnou českou modernistickou tradici, když má odolat nucené germanizaci, byla samostatná výstava Kotěrovy pozůstalosti, jakožto jakéhosi jádra, z něhož se pak rozbíhají všechna témata a typologie domácí modernistické tvorby. Roli upevňování a povzbuzování národní identity sehrála i výstava v Technickém muzeu v roce 1943, kde se představilo celkem 318 položek. To byla obrovská a dosud asi největší Kotěrova výstava vůbec. Přestože ta výstava měla podtitul kresby, tak to samozřejmě byly všechny návrhy, byly tam ale i různé umělecké řemeslo a tak dále. Byla to opravdu jako monografie v tom smyslu, jak si ji představíme. Kotěrův odkaz neutrpěl ani po roce 1948, kdy se nově ustanovený tým kolem Oldřicha Starého měl zabývat přehodnocením moderní architektury z marxisticko-leninských tradic, pozic, pardon. V řadě textů Marie Benešové, která se stala součástí tohoto týmu, který měl a opravdu asi 8 let přehodnocoval moderní architekturu z těch marxisticko-leninských pozic, Marie Benešová publikovala až do 80. let o Janu Kotěrovi, neustále se k němu vracela. Nicméně tam se žádné toto přehodnocení neodehrálo. Protože Kotěra sice pracoval uvnitř kapitalistického systému a samozřejmě z něj nesporným způsobem těžil, ale jeho tvorba údajně představovala univerzální kvality modernismu, který byl sice projektem buržoazních elit, ale Marie Benešová byla přesvědčená, že jeho výdobytky protekly i k proletariátu. Tedy, že ty výdobytky, které samozřejmě si objednala, platila ta buržoazní elita, tedy to zkvalitnění moderního života, racionalizace obytného prostoru a tak dále. Takže nějakým způsobem pak teda proteklo k tomu proletariátu. Opatrně naznačuje, že právě toto protečení těch modernistických výdobytků a zkvalitnění života předznamenaly Kotěrovy zaměstnanecké kolonie. Kotěrovo trvalé místo v národním narrativu vývoje moderní architektury, které zůstalo nespochybnitelné i navzdory změnám politického a vědeckého paradigmatu, i těm nejvulgárnějším pokusům o znehodnocení jak toho rakousko-uherského kapitalismu, tak té meziválečné politiky a avantgardy, pak může vést v legitimní otázku. Nebyl Jan Kotěra Jiřinou Bohdalovou konstrukce příběhu české moderní architektury, když přežil všechny politické zvraty? A pokud ano, je skutečně pro jeho univerzalismus, nebo pro ty univerzální hodnoty, nebo má jeho politická přijatelnost téměř všemi režimy nějaké jiné důvody? K odpovědi na otázku, jak si moderní kultura tvoří své mýty a k čemu jí jsou dobré, nám celkem uspokojivě poskytuje myšlenkový aparát moderní a postmoderní filozofie. Už v roce 1934 totiž vydali Ernst Kriss a Otto Kurz, jeden byl historik umění a jeden byl historik umění a současně psycholog, psychoanalytik, příslušník psychoanalytické školy Sigmunda Freuda, což je podstatné pro ten obsah té knihy, tak vydali nedlouhou knihu Legenda o umělci, nebo ten český název, ona vyšla v češtině, je Legenda o umělci, historický experiment. V níž si všimli,
že dějiny umění konstruují tvůrčí biografie podle nějakých psychologizovaných a psychologizovatelných vzorců. Rozpoznali celkem 7 archetypů, jako je například moment objevu talentu nebo moment překonání učitele žákem a další. Od dob renesance se tedy podle nich ustálily tyto narrativní strategie, které nejsou zcela vymyšlené. Vždycky se proměňují ty okolnosti, rekvizity, kompars, jak a za jakých okolností se to stalo, se tyto ústřední momenty těch tvůrčích biografií odehrály, s ohledem na samozřejmě nějaký jako reální historický výzkum. Ale důraz je vždycky kladen na tyto momenty stejným způsobem. Filozof Walter Benjamin si stejným způsobem všiml, že mýtus nikdy není čirá lež. Mýtus neznamená to samé jako lež. Když zkoumáme mýtus, zkoumáme totiž vztah mýtu a pravdy. Mýtus, podle Benjamina, je tvořen pravdivými informacemi, ale od pravdy se odlišuje klamnými proporcemi, které vytvářejí pak falešný obraz reality. No a doposledka nám moderní i postmoderní, tedy sebereflexivní věda říká, že mýtus nemusí být nutně zavrženíhodný, něco negativního, když ho rozpoznáme, takže bychom se ho měli zbavit. Ernst Cassirer tvrdí, že mýty tvoří moderní politický život. Jsou mixem racionálních a logických úvah, tedy něčeho empirického, nějaké empirické znalosti, a na druhé straně úvah nekoherentních a vágních, tedy nějakých vágních proklamací, které vlastně velmi těžko dokazujeme. Vznikají tak narrativy, podle Cassirera, které díky klamným polaritám, že vlastně ty mýty vytvářejí nějaké polarity, nějaké jako zveličení nějakých kontrastů, konvenují lidské psychice. Už třeba tím, že nám lépe vyhovují tím, že jsou lineární, jednoduché a jednoznačné. Vyhovují nám lépe než narrativy, které jsou vnitřně rozporné a pluralitní. A je logické, nebo všichni asi víme, že jak ta současná, tak ta historická realita spíše odpovídá tomu druhému modelu, že svět je složitý, rozporný, více významový a tak dále. No a nakonec Roland Barthes ve své knize Mytologie, který je mimo jiné také autorem slavného eseje o smrti autora, tvrdil, že mýty jsou sice kategorií tvořenou klamnými proporcemi, to už jsme si vysvětlili, a klamnými proporcemi a vztahy, ale že jsou nedílnou součástí každé kultury, protože utvářejí kolektivní identitu. Bez mýtů by nemohla, podle Barthese, by nemohla existovat žádná moderní kultura. Což je v případě Kotěrova posmrtného odkazu nepopiratelné, jak jsem už ukázal, jakou roli hrály třeba ty výstavy v době protektorátu. Kotěrův mýtus je nepochybně komplikovaný a komplexně utvářený a užívaný. Rozhodně ho nelze nahradit nějakým bulvárním titulem Lži o Kotěrovi. To, jak jsem ukázal, odporuje i tomu, co mýtus ve skutečnosti je. Jak se ale z něj vymanit a rozvíjet výklady Kotěrova díla dál, protože to je ten důvod, proč bychom vlastně ten mýtus měli nějakým způsobem korigovat, upravit, případně se třeba i zbavit, dekonstruovat a vlastně vytvářet nějaké nové narrativy nebo nějaké nové výklady. Je to, proč vlastně se tím Kotěrou zabývat dál. Protože i kdybychom připustili, že Kotěra skutečně byl tím zakladatelem moderní české architektury, v čem nám to pomůže v aktualizaci jeho odkazu? Moderna nás dostala do současné environmentální katastrofy, ve které žijeme a ve které budeme žít čím dál intenzivněji, i čím dál více se rozvíjejících třídních rozdílů a nerovností, ve kterých také žijeme, a hledání domnělé českosti opravdu není výzvou pro 21. století. Jak se ostatně vyjádřil ikonický historik a teoretik moderní architektury Vincent Scully, který se teda tak vyjádřil v závěru svého života, tak už jaksi si nebral příliš servítky, modernita není nic jiného, to je citát doslovný, modernita není nic jiného než environmentálně neudržitelná kupa sraček, pardon, tak to bylo v originále, a ověřování tohoto přívlastku, tedy přívlastku zakladatele moderní architektury, není potřeba, jakkoliv mohl být funkční a často i pro někoho ekonomicky výhodný ve své době pro Kotěrovi pozůstalé. Dovolím si tedy navrhnout několik okruhů nebo modelů, které mohou naznačit nové perspektivy bádání o Kotěrovi a současně ukazování jeho role v aktuálnějším světle. Prvním bude jeho sociální a politické zasíťování, které rozostřuje představu solitérní geniality architekta, protože ten mýtus v sobě obsahuje také to, že ten architekt jaksi je nějakým způsobem nadán ze zhora od nějakého génia, boha a tak dále, a tvoří sám solitérně o sobě z nějakého vnitřního pudu, z nějakého vnitřního chtění, chtěli bychom použít Rieglův pojem Kunstwollen,
Což vlastně nikdy tak nebylo. Ta realita té tvorby, zvláště architektonické, tak nikdy nefungovala. Dalším bude hledisko topografické a hledisko, kde, jak Kotěra působil, jakým způsobem se pohyboval, jakým způsobem probíhala vlastně ta topografie jeho působení, které rozostřuje představu center a periferií a nějakého jednosměrného vlivu mezi centrem a periferií. Dalším budou infrastruktury, které ukazují podpůrnou roli institucí a komunit a nakonec péče, čímž tedy myslím, že otevřeme téma exploatace lidské práce v tvůrčí profesi. Téma zasíťování Jana Kotěry do různých zájmových skupin je klíčové pro pochopení Kotěrova úspěchu. Kotěra si velmi dobře a záhy uvědomil, že pokud není ochoten se soustavně věnovat systematické publicistické činnosti, že nebude prostě psát nějaké teoretické spisy jako jeho generační souputníci, žáci, kolegové a tak dále, tak musí zvolit rafinovanější strategii. Hned po svém příchodu do Prahy se v prvních letech seznámil s historiky umění, kteří byli často i mimo svou specializaci, ochotní o Kotěrovi psát a vytvářet mu dobré reference. Typickým příkladem je historka, jak Jan Kotěra donutil v říjnu roku 1905 jet Karla Boromejského Mádla do Hradce Králové, aby tam napsal rozsáhlý článek o právě dokončeném okresním domě a také o angažmá Kotěrova žáka a spolupracovníka Josefa Gočára. A to v nevlídném, deštivém a blátivém počasí. Mádl tady tu svou jaksi nevoli nebo nechuť se tohoto výletu účastnit, přestože samozřejmě pak shledal, že ty architektonické kvality, které tam našel, jsou nepopiratelné a úžasné a propagování hodné, tak samozřejmě to počasí ho znechutilo, tak to zmínil i v úvodu toho dlouhého článku. Později se významnými propagátory Kotěrova díla stali Zdeněk Wirt nebo Antonín Matějček. Ostatní historikové umění také o Kotěrovi psali v pozitivním světle. Mádl i Matějček Kotěru sami najali pro interiérové návrhy. Pro budování svého obrazu Kotěra si Kotěra vytvořil další dobré vztahy, a to s nakladateli. Nakladatelství Jana Štence se stalo vedle ateliéru Langhans téměř výhradním pořizovatelem fotografií Kotěrovy realizované architektury a interiérů. Kotěra věděl, jak je fotografie v době demokratizace tištěných médií pro prezentaci architekta důležitá. Jan Leichter a Jan Otto se stali nejen Kotěrovými klienty, ale také propagátory a prostředníky dalších vztahů. Takto získané klientské vazby se ale přímo propisovaly do Kotěrovy architektury. Musíme opustit představu Kotěry jako lehce arrogantního tvůrce, který odmítal vyhovět přáním klientů a realizoval jen to, co se shodovalo s jím zastávanou vnitřní pravdivostí moderní architektury. Tak například pro Jana Mladotu ze Solopis, což byl jeho první klient a mecenáš, neváhal významně regotizovat zámek v Sedlčanech, Červený hrádek se jmenuje, zatímco 8 let později i přes jisté neschody navrhl paladiánskou klasicistní vilu pro Naděždu a Karla Kramářovi na Krymu. Ten rozpor mezi Kotěrou a Kramářovou se vůbec nevedl, protože měli spolu nějaké mrzení v korespondenci, tak se nevedl o to, že o ten zvolený klasický kánon pro to letní sídlo manželů Kramářových, ale o míru dekorace, kde Kramářové požadavky se neslučovaly s Kotěrovou představou přiměřenosti. Klasický kánon zůstal Kotěrovi blízký napříč jeho tvorbou. Obdiv, jaký vyjadřoval až do smrti památkám římské architektury, s nimiž se setkal na své italské cestě v roce 1898 a dalších cestách do Itálie, je toho důkazem, stejně jako řada realizovaných staveb a přestaveb. Tak například vila Bianca pro Otto Bondyho v Praze Bubenči, dvojvila pro bratry Mandelíkovi v Ratboři u Kolína nebo vila pro Richarda Lember Gombricha na předměstí Vídně. Nicméně ten klasický kánon Kotěra volil často, ale ne výhradně, pro židovskou klientelu, která patrně odmítala se přihlásit jak k tradici novobarokní, která Kotěrovi také nebyla nějak vzdálená, tak k tradici novogotické. Výjimku tvoří nerealizovaný návrh na vilu rodiny Elbogenovi. Jejíž opulentní pojetí, a ještě opulentnější byla ta vila zevnitř, měla být ta vila zevnitř, se navíc nejvíc vrací k romantické představě novogotiky. Svědčí o tom žebrové lizény, cimbuří, lomené oblouky, věžičky i stupňovité štíty. Prvními klienty Jana Kotěry v Praze se staly malopodnikatelé a středostavovské profese.
pekař, školní rada, dekoratér a další. Vyčnívá mezi nimi jednak mladočeský politik Jan Herben a potom mezi nimi vyčnívá Ferdinand Tonder, který byl právníkem, mecenášem, podporovatelem umění, říšským radou a zastupujícím následníka trůnu Františka Ferdinanda d'Este v českých zemích. Pro jeho pražský byt Kotěra navrhl ten unikátní čínský salon v barvách černě mořeného dřeva a výplní s výplněmi zelených a nachových tónů, který vyjadřuje Kotěrův zájem o Orient. Ten zájem o Orient Kotěra, jak ukazuje kolegyně Helena Čapková v publikaci, rozvíjel korespondencí se svým žákem Janem Leclem, který do Japonska odešel. Pro Ferdinanda Tondera Kotěra navrhl ještě hrázděnou tradicionalistickou vilu v St. Gilgenu na pobřeží jezera Wolfgangsee. Tato jasná afinita mezi klientem Tonderem a architektem Kotěrou ale měla své limity. Byl to totiž právě následník trůnu, František Ferdinand d'Este, zapřísáhlý nepřítel moderní architektury, s nímž si svoje užil i Otto Wagner ve Vídni, kdo se snažil hatit realizaci Kotěrova projektu České a Německé univerzity v Praze. Až do sarajevského atentátu se mu to úspěšně dařilo. Po skončení první světové války pak ten projekt měl nějaké další peripetie, které už ale s následníkem trůnu nesouvisely. Nicméně, kdyby nebylo následníka trůnu a jeho intervence do tohoto projektu, právnická fakulta, nebo respektive ta česká a později možná německá univerzita, by stály ještě před první světovou válkou. Co je pozoruhodné, když mluvíme o těch limitech vztahů Jana Kotěry, tak je pozoruhodný další vztah. A sice vztah s jeho asi nejbližším, a sice s Kotěrovým bratrem Jaroslavem. Jaroslav se totiž stal ředitelem Pražsko-Duchcovské dráhy a patrně se stal i zprostředkovatelem jak zakázky železniční zaměstnanecké kolonie v Lounech, tu máme na tom krásném kolorovaném, na té axonometrii vlevo, a nebo pozdějšího projektu železniční zaměstnanecké kolonie v Praze Záběhlicích, to je ten půdorys vpravo, která ale nebyla realizovaná. Co je ale pozoruhodné, že Jan Kotěra se nikdy nepodílel na žádném stavitelském projektu svého bratra, ani na jeho vile v Bubenči, ani na realizaci jeho poměrně velké rozlehlé chaty v Choceradech. To nebyla žádná dřevěná chatička, to byl dům, on už nestojí dneska, ale to byl dům, který po znárodnění vlastně byl rozdělen asi na 4 bytové jednotky, takže to byla jaksi opravdu jaksi chata. Byl to ale bratr Jaroslav, který Kotěru patrně seznámil s dalšími vyššími úředníky státních drah, jako byl třeba Karel Marek, pro nějž Kotěra navrhl vilu v Holoubkově na Plzeňsku. Jde o jeden z nejkomplikovanějších obytných prostorů, které Kotěra kdy navrhl. Rostislav Švácha je celkem přesvědčivě srovnává s různými losovskými a vrajtovskými prostorovými koncepcemi. Co se týká Kotěrovy politické orientace, lze ji těžko dovozovat, ale zjevně měl velmi blízko k mladočechům a později k poměrně menšinové národní demokracii, která byla reprezentovaná Františkem Sýsem a Karlem Kramářem. Tahle afinita k představitelům národní demokracie nicméně byla dána jinými okolnostmi, k tomu se ještě dostaneme. S Kramářem se znal od svého příchodu do Prahy a přátelství vedlo v realizaci zmíněného toho rozlehlého areálu na Krymu. Jeho součástí byla samotná klasická vila, o které už jsme mluvili, potom to byl rustikální domek pro hosty, to je ten dole, ke kterému se dochovala podrobná projektová dokumentace, a zahradní domek, to je ten, co vidíte tam na té fotografii nahoře, takhle vpravo. Kotěra zde využil jak znalost té klasické architektury, tak svou tehdejší orientaci na lidový ornament, jak slovanský, tak středomořský. Tam se právě kombinuje nějaký jako slovanský stylizovaný ornament s jonskými hlavicemi. To pak třeba použil i v případě Trmalovy vily ve Strašnicích. Po neschodách s Nadeždou Kramářovou sice zůstal Kotěra s Kramářem ve velmi vřelém přátelském vztahu a mimo jiné třeba i v korespondenčním styku, ale pražskou vilu si Kramářovi nechali navrhnout od Friedricha Ohmana v deskriptivnějším novobarokním stylu. Neúspěchem byl korunován i dlouholetý vztah s Tomášem Garrigue Masarykem.
Kotěra se s Tomášem Garrigue Masarykem znal pravděpodobně od roku 1908, nejpozději od roku 1909. Později mu totiž Masaryk pomohl se založením vlastního ateliéru na Akademii výtvarných umění a mimo jiné spolu taky konzultovali obsazování klíčových úřednických míst na vídeňském ministerstvu národní osvěty. Tomáš Garrigue Masaryk samozřejmě z pozice říšského poslance. Bylo tedy logické, že se Kotěra ujme rekonstrukce bytu prezidenta v jižním křídle Pražského hradu po převratu v roce 1918. K tomu byl také v roce 1920 osloven a předložil návrhy, které je možno charakterizovat jako historickou syntézu. Kotěra totiž viděl Masarykův hrad jako završení tisícileté tradice Pražského hradu jako sídla vladařů, chtěl do té mnohavrstevnaté struktury Pražského hradu zasahovat co nejméně a spíše konformně vůči těm historickým vrstvám. To ani tak nevadilo Alici Masarykové, která to každodenní vyřizování agendy a konzultace těch adaptací na Pražském hradě vedla, jako Tomáši Garrigue Masarykovi. Masaryk měl totiž úplně opačnou představu. Chtěl na hrad přinést nový revoluční prvek, který by novou etapu odlišil od těch předchozích, monarchistických, a současně který by vyjadřoval nové politické obsahy. To se mu pak podařilo ve spolupráci s Jože Plečníkem. To se tedy s tím Kotěrovým syntetickým a spíše evolučním pojetím neslučovalo. Spolupráce byla důstojně, ale rázně ukončena. Kotěra odešel v tichosti, pravděpodobně taky proto, že za to dostal 90 tisíc. Dalším aspektem nového nahlížení je decentralistické zkoumání Kotěrova působení a tvůrčí výměny. Pregnantním příkladem je Kotěrova cesta do Spojených států, která současně ukazuje Kotěrovo zasíťování mezi uměleckou obcí kolem roku 1900. Na sklonku roku 1903 se totiž rakouská vláda rozhodla zúčastnit Louisiana Purchase Exposition, což byla tedy výstava v St. Louis, světová výstava v St. Louis, která měla oslavit z té výročí prodeje toho území, které se jmenovalo Louisiana, ale nebyl to jenom dnešní stát Louisiana, bylo to zasahovalo to asi 12 států tehdejších Spojených států, prodeje této francouzské kolonie Spojeným státům, protože Napoleon Bonaparte potřeboval peníze na své imperialistické tendence v Evropě. A tím vlastně vznikly ty velké Spojené státy v roce 1804. No a k tomu stému výročí se konala ta světová výstava. Vídeňská moderna, hlavně teda vídeňská secese, která měla celou tu rakousko-uherskou účast zajistit a zaštítit, tak byla ze začátku trošku skeptická, příliš nechápala, proč by se Rakousko-Uhersko mělo na té světové výstavě prezentovat, ale když se ukázalo, že se toho bude účastnit velké množství evropských států, tak nakonec svolila. Nicméně kvůli tomuto zaváhání bylo na tu přípravu velmi málo času. Jan Kotěra byl na sklonku roku 1903 osloven prostřednictvím Vojtěcha Hynajse, který se vlastně tady do tohoto molochu světových výstav dostal díky světové výstavě v Paříži v roce 1900. Tak byl Kotěra osloven, aby organizoval českou účast. A to byla česká účast. Účast českých prezentace českých umělců, klasicky galerijním způsobem, a potom samostatná prezentace umělecko-průmyslové školy, která měla být nějakým si jako kontrapunktem prezentace vídeňské Kunstgewerbeschule. Díky Kotěrovu fotoalbu z cesty, ze kterého vám promítám tady tyhle ty obrázky, kde Kotěra byl autorem většiny těch fotografií a také si tam občas psal, zrovna tady to vidět není, ale psal si tam různé ironické komentáře na svou americkou zkušenost, ale taky aktuálně dostupným dokumentům o budování americké dopravní infrastruktury bylo možné rekonstruovat Kotěrovu cestu. Kotěra v dubnu připlul do New Yorku, následně nastoupil do vlaku, který jel přes Buffalo až do St. Louis. Otázkou bylo, jestli navštívil Chicago, já vám hned vysvětlím proč. Nicméně, jak se ukázalo, tak v tom fotoalbu se nenachází žádná fotografie ze St. Louis. Já jsem uvažoval, že by to mohla být tahle ta tramvaj, ale ukázalo se, nebo zase jako náročným výzkumem v typologii amerických tramvají, které v té době jezdily po velkoměstech Spojených států, tak se ukázalo, že je to model, který byl vytvořen, navržen a vyroben někdy v roce 1901, tedy krátce předtím, a byl zaveden v St. Louis. Takže to je St. Louisská tramvaj, to je tramvaj na předměstí St. Louis. Dokonce se pak i jako zvětšením a nějakým jako obrovským skenerem zkoumal, jestli by se podle těch plakátů v pozadí nedalo poznat, co to je za město, ale opravdu z Chicaga se tam nic nenachází.
Tohle je teda jediná fotografie, jedná si ze dvou fotografií, na které je i sám Jan Kotěra, je to teda z vlaku. Zároveň Jan Kotěra na tu cestu neměl příliš mnoho času a pravděpodobně celé to americké dobrodružství trvalo asi 3 týdny a v tehdy vlastně nevedla přímé spojení mezi St. Louis a Chicagem a New Yorkem, takže by to byla poměrně komplikovaná zajížďka. Adolf Loos tuhle cestu 10 let předtím podnikl, ale on tam byl půl roku. Otázkou tedy bylo, do jaké míry se mohl Kotěra nechat ovlivnit americkým prostředím. Dílo Franka Lloyd Wrighta Kotěra znal už před svojí cestou. V roce 1900 publikoval ve Volných směrech čerstvě dostavěné reprodukce Wrightova ateliéru v Oak Parku. To je ten, tady jsem vám vybral současný obrázek. S Wrightem se patrně nesetkal, přestože Frank Lloyd Wright navštívil světovou výstavu hned 2x, na jaře a na podzim, a dokonce máme doloženo, že viděl prezentaci Pražské umělecko-průmyslové školy a byl z ní nadšen, stejně tak jako z Vídeňské umělecko-průmyslové školy. Chicago tedy Kotěra nejspíš nenavštívil a v Buffalu se Wrightův dům Darwina Martina teprve začal stavět a v té době, kdy tam byl Kotěra, tak byly skutečně jenom základy, takže nebyl důvod, proč by ho Kotěra navštívil. Takže Kotěra skutečně s největší pravděpodobností žádné dílo Franka Lloyd Wrighta osobně neviděl. Za to se Kotěra na výstavě setkal s Hermanem Mutesiem, který k americkému prostředí zaujal velmi negativní a antikapitalistický postoj. Kotěra patrně z americké architektury příliš nadšen nebyl. O tom svědčí i jeho dřívější poznámka ve Volných směrech, která vycházela ze systematické četby amerického architektonického žurnálu Architectural Records. Kotěra vlastně tvrdil, že v Americe se žádné podnětné impulzy pro Evropana nenacházejí. Kotěra nicméně na té prezentaci spolupracoval hlavně se svými kolegy z umělecko-průmyslové školy, Celdou Kloučkem, který vedl ateliér keramiky a porcelánu, a Stanislavem Suchardou, který vedl ateliér sochařství, a samozřejmě s jejich žáky. České prezentace se účastnil i Antonín Slavíček. S nímž měl Kotěra po celý Slavíčkův život poněkud ambivalentní vztahy. Ani sám Slavíček nevěděl, proč ho Kotěra nemá rád. A František Kupka. Kupka na Kotěrovu výzvu, když Kotěra obesílal všechny ty umělce, které chtěl, aby se zúčastnili té české prezentace, tak na tu výzvu odpověděl, použil tedy svůj specifický slovník, ve kterém ocenil, že se, cituji, místo vídeňských prdelí představí i jiný kumšt. Kotěra komunikoval i s Hinajsem a Alfonzem Muchou. Proč zmiňuji toho Alfonze Muchu, bude ještě důležité později. A přišel do styku i se starší generací, s Františkem Ženíškem a Mikulášem Alšem. Ta organizace výstavy v St. Louis byla pro Kotěru naprosto klíčová. Znamenala totiž pro něj oficiální zasíťování napříč generacemi umělecké scény od Alše po Kupku a pochopitelně mu dobré zkušenosti vídeňské administrativy přivály i další zakázky podobného typu. Takže Kotěra potom organizoval české, ale i třeba rakousko-uherské prezentace v Londýně, několikrát v Mnichově, ve Vídni a další. Hledání vlivů ze zahraničí nicméně musíme podrobit přehodnocení. Nebyly totiž daleka jednostranné a jediné nebo unikátní. Je nepopiratelné, že přibližně kolem roku 1907 nastal v Kotěrově tvorbě materiálový zvrat. Kotěra objevil strohý půvab neomítané režné cihly. Je zřejmé, že šlo o impuls z Nizozemí, které krátce předtím studijně navštívil a setkal se se stavbami Hendrika Petruse Berlácheho a amsterdamské školy. Kotěra otevřel a umožnil oboustrannou výměnu. Česká moderní architektura, jak ostatně dokládá kolega Miroslav Pavel v naší knize, česká moderní architektura a později i avantgarda získala v nizozemském prostředí opravdu zvučné jméno a byla tam předkládána jako vzor. Psal o ní třeba i Theo van Doesburg. Několikrát dokonce. Neomítané režné zdivo Kotěra uplatnil ve svých následných projektech po roce 1907. Do již započatého projektu budova muzea v Hradci Králové se režné zdivo dostalo až druhotně. Ten první projekt nebo ty první projekty byly bez režného zdiva a pak v průběhu se tam vlastně to režné zdivo stalo dominantním. Otázka je ale proč, nebo jestli je možné říct, že ty návštěvy Nizozemí a setkání s tou amsterdamskou školou bylo jediným důvodem.
pochopitelně nebylo. Proto mluvím o té výměně a o té mnohoznačnosti. Kotěra se právě při projektování budovy muzea v Hradci Králové vyznal ze svého obdivu vůči Hlávkově novogotické nemocnici porodnici u Apolináře v Praze a také bylo požadováno neomítané režné zdivo na budově muzea v Hradci Králové z ekonomických důvodů. Zadavatel, kuratorium Městského průmyslového muzea, si totiž představoval, že Kotěra použije cihly z rozebíraných josefínských hradeb, které se v té době bořily a rozebíraly, což se sice nakonec nestalo, ale vlastně to byl ten hlavní důvod, proč se to neomítané režné zdivo v této veřejné zakázce u Kotěry uplatnilo v tak velké míře. Pozoruhodné byly i Kotěrovy projekty pro Balkán. Terst, Chorvatsko, Černá Hora, tato místa považovali vídeňští architekti za pole, které by mohli kulturně kolonizovat, protože to byly samozřejmě letoviska pro vídeňskou smetánku. Kotěra jsem navrhl několik hotelů pro Opaty, Terst nebo banku v Sarajevu. Dokonce navrhl některé interiérové prvky pro sídlo černohorského krále, které se pravděpodobně ale nikdy nerealizovaly. Nicméně Kotěrova přítomnost a ambice realizovat zakázky na Balkáně neměly jenom ten tehdy běžný vídeňský kolonizační aspekt, protože opravdu tyto ambice stavět na Balkáně v těch bohatých příbořských městech a letoviscích měla velká řada vídeňských architektů, mělo to i jiný důvod. Kotěra se totiž na Balkán od roku 1908 velmi často jezdil léčit se svou psychickou chorobou. Jeho lékařem se stal Antonín Heveroch, průkopník moderní psychiatrie u nás, a Kotěra pro něj z vděčnosti navrhl nerealizované sanatorium v Libni. Mimo jiné se taky spřátelil s jeho manželkou. Urbanisticky, jak vidíte z toho srovnání, šlo o Wagnerův koncept nemocnice na Steinhofu ve Vídni. Co se týká toho Kotěrova vztahu ke kolonizaci, tak musíme rozlišit nějaké dva modely. První nazývám pracovně kulturní distinkce, kdy vlastně ten tvůrce je schopen a ochoten rozpoznávat nějaké lokální tradice, rozlišovat je, nesplácávat je dohromady, netvořit z nich nějaké nové syntézy bez toho, aby si uvědomil ten původ těch symbolických forem nebo těch obsahů, tradic a tak dále. A druhý je samozřejmě kulturní apropriace, kde právě probíhá všechno tady to, co jsem říkal, tedy nějaké to smíchání dohromady, vykořenění těch tradic, ignorance těch kulturních tradic a té originality, té lidové kultury nebo té původní kultury, což se tady projevuje hned dvakrát. Územní i kulturní apropriaci Kotěrův přístup byl na rozdíl třeba od Franka Lloyd Wrighta spíše progresivní. Kotěra totiž trval na kulturní distinkci. Jako sběratel lidové krajky a keramiky rozlišoval lokální odlišnosti a projevy a trval na jejich zachování. Tento přístup byl schopný aplikovat i na zcela odlišné imperialistické prostředí, tedy na Spojené státy. Z cesty do Ameriky si přivezl pozoruhodný, byť ironický komentář. On byl Kotěra opravdu velmi skoupý na slovo, ale dokázal být velmi trefný. Indiáni před 50 lety páni těchto míst, dnes vzácná atrakce, což je opravdu jako velmi trefná charakterizace toho, co bílá většina provedla původním obyvatelům Spojených států. Kotěrův přístup nebyl zdaleka samozřejmý, protože strategie kulturní apropriace, tedy smítí kulturních odlišností a ignorance distinktivních tradic, volili domácí tvůrci a podnikatelé v Čechách, v Praze velmi často. Toto jsou příklady. Pro Kotěrův úspěch a prosazení byly zásadní infrastruktury. Platformy, které ale generovaly řadu různých nerovností a Kotěra nepochybně byl díky tomu privilegovanou osobou. Jednak to byly časopisy, které Kotěra v případě volných směrů reformoval, v případě stylu spoluzaložil. Měl přímý i nepřímý vliv na jejich obsah, který konvenoval jeho světonázoru i zázemí jeho školy. Dále to byla družstva po vzoru Wiener Werkstätte, výrobní družstva, kde designéři měli doslova ovládnout to, co a jak se bude produkovat, jak to bude vypadat, a prostřednictvím aktivního zapojení do sféry výroby, protože ti designéři byli velmi často družstevníky těch družstev. Kotěra navrhoval pro Artel, který také pomáhal založit,
anebo třeba pro pražské umělecké dílny, které se věnovaly výrobě nábytku. Kotěrův návrh pánského pokoje ale nejspíš nebyl realizován, protože jeho parametry nebyly vhodné pro ekonomickou sériovou produkci. Pro Kotěru ale byl pochopitelně nejklíčovější infrastrukturou školy a pedagogické působení. V letech 1898 až 1902 byl zastupujícím vedoucím ateliéru na umělecko-průmyslové škole, která v té době měla statut střední, takže pokračovací školy, a vždycky mu byla prodlužována smlouva jenom na rok, jenom na ten akademický rok od září do června, tedy ta praxe nějakého jako vykořisťování pedagogů, kterou známe dnes, tak fungovala i tehdy. A nikdy nevěděl, jestli mu bude prodloužena. Ze začátku to bylo způsobeno tím, že nebylo jisté, jestli a kdy se Friedrich Oman vrátí, kterého tedy Jan Kotěra nejdříve zastupoval. Pak se tedy po dvou letech ukázalo, že Friedrich Oman se nevrátí a Jan Kotěra ho nahradí, ale přesto vlastně ještě další dva roky mu byla prodlužována smlouva jenom tímto způsobem. Pravděpodobně důvodem bylo to, že se mu dostávalo systematické nepřízně, která hraničila až se šikanou ze strany ředitele školy Jiřího Stybrala. Z tohoto důvodu byl Kotěrovi a Maxi Švabinskému založen přičiněním Tomáše Garrigua Masaryka v roce 1910 každému jeden nový ateliér na Akademii výtvarných umění. Kotěra to jednak vnímal jako kariérní postup, protože Akademie výtvarných umění byla na rozdíl od Umprumky vysokou školou, ale samozřejmě i jako únik z vlivu ředitele Stybrala. Ta šikana vyvrcholila právě v tom roce 1908, kdy se projevila ta Kotěrova psychická nemoc, ale samozřejmě může a nemusí s tím být nějaká příčinná souvislost, kdy Jiří Stybral odmítl Janu Kotěrovi proplatit diety za pracovní cestu do Vídně a to se vleklo, tady ta anabáze proplacení těch diet se vlekla až do Kotěrova odchodu z umělecko-průmyslové školy. Pravděpodobně mu nikdy nebyly proplaceny. Od roku 1910 Kotěra začal učit u sebe doma, protože škola byla založena, takže měla z začátku jednoho, dva, tři studenty, takže to bylo únosné. Nicméně pro tento účel Kotěra upravil své ateliérové podlaží ve své vlastní vile. Teprve až v roce 1921 byla Kotěrova speciální škola přestěhována do nové budovy na Letné, kterou Kotěra sám navrhl. Tohle je obrázek z interiéru. Pro Akademii výtvarných umění Kotěra navrhoval už v průběhu. V roce 1912 zařídil školní knihovnu. Původně mělo jít o dvě symetrické přístavby podél té původní staré budovy Akademie od Václava Rošklapila. Jedna měla být pravděpodobně pro školu architektury, ta druhá měla být buď pro ateliér kresby Maxe Švabinského, tedy ten druhý nový ateliér, a nebo to mělo být pro plánovanou druhou školu architektury, která měla být zamýšlena nebo byla zamýšlena pro Jože Plečníka. Nicméně z tohoto záměru rychle sešlo a na Akademii výtvarných umění zůstal až dodnes jenom jedna škola architektury. Zásadní infrastrukturou pro Kotěru byla moderní galerie, kde záhy zasedl v kuratoriu České sekce spolu s Karlem Kramářem a dalšími. Kotěra navrhl vnitřní úpravy výhlovy historické budovy ve Stromovce a před první světovou válkou taky plánoval novostavbu na několika různých místech, asi na pěti různých místech. Pro další výklad je důležité zmínit, že hned v roce 1918 Kotěra požadoval radikální degermanizaci, odněmečtění té galerie, protože do té doby ta galerie měla dvě sekce, českou a německou. Na protest proti tomu, že ta degermanizace, tedy oddělení německé části galerie a vytvoření vlastní německé instituce neproběhlo, Kotěra z kuratoria rezignoval. Kotěru nelze v žádném případě vnímat jako xenofoba, který by po převratu v roce 1918 chtěl nějak odsunovat nebo stigmatizovat nebo segregovat německou menšinu. Měl mezi českými Němci řadu klientů, ale i spolupracovníky, jakým byl třeba architekt Josef Zaše. Jejich trajektorie se v letčem spodobaly, jak ostatně nedávno ukázal Jindřich Vybíral, spolupracovali na projektu Všeobecného penzijního ústavu a patrně se i přátelili, přestože to Jindřich Vybíral spíše vylučuje. Nicméně Kotěra vedle Maxe Švabinského a Plečníka jmenoval Zašeho do trvalé klauzurní komise na své škole architektury na Akademii. Přesto však budí otazníky studium dvou německých studentů v Kotěrově škole od začátku října. Oni nastoupili na začátku října 1918 a to byl sice Otto Greiner a Otto Grams. Oba studium zanechali hned po říjnovém převratu. Je otázka, jestli je k tomu vyzval sám Kotěra,
Nebo byla národnostní atmosféra v Kotěrově ateliéru nesnesitelná natolik, že studenti museli odejít, nebo že studenti zvolili odchod. Tak či tak, to pro Kotěru i v kontextu jeho dalších degermanizačních snah nevyznívá příliš dobře. Další otázkou je nepřítomnost žen v Kotěrově ateliéru. V roce 1919 byl schválen zákon, který umožňoval přístup žen na vysoké školy, nicméně Kotěra žádnou ženu v tom rozmezí let 1919 až 1923 do svého ateliéru nepřijal. Přestože v té době už ženy na architektonických oborech v českých zemích studovaly. Nicméně u Kotěry studovala jako architektka, nebo v té škole architektury, studovala na umělecko-průmyslové škole v roce 1902 Růžena Fričová. My o ní nic moc nevíme, je to vlastně nový objev, který prezentuje v naší knize kolegyně Jana Sklenářová-Tajchmanová, která se vlastně podívala na přehodnocení seznamu Kotěrova díla. Já jsem pak to tež udělal u Kotěrova působení na akademii. A ona vlastně objevila teda tady tuto studentku, která u Kotěry skutečně studovala dlouhodobě. Jo? Nebyla to nějaký, že by přišla na jeden semestr se podívat. Nicméně to bylo samozřejmě možné proto, že, jak jsem říkal, umělecko-průmyslová škola nebyla vysokou školou, takže to zákon umožňoval. Přestože samozřejmě, jak si to maskulinní, patriarchální prostředí na těch uměleckých školách, tomu nebylo příliš otevřené. A tak je vlastně jako první vystudovanou architektku s vysokoškolským diplomem považována Milada Petříková-Pavlíková, která začala studovat ještě během první světové války, vyjednala si vlastně speciální možnost navštěvovat kurzy architektury neoficiálně na pražské české technice a vlastně po roce 1919, když to bylo možné, tak mohla složit závěrečnou zkoušku, takže ona vlastně to studium proběhlo neoficiálně a když to bylo možné, tak vlastně jenom studium dokončila. Byla vlastně, pak se stala manželkou svého pedagoga Teodora Petříka. Nicméně, když bychom chtěli opravdu jakoby mluvit o ženách, které kdy dostaly nějaké oficiální školení architektury, tak to byla Kotěrova škola a Růžena Fričová. Nicméně zase my nemůžeme úplně jako jednoznačně říci, že by Kotěra měl nějaké jako mizogynní představy o přístupu žen k vysokému k vysokoškolskému vzdělávání. Protože když třeba Kotěra zemřel, tak jedním z prvních, kdo kondolovali jeho vdově Bertě Kotěrové, tak byl kruh výtvarných umělkyň, jehož předsedkyní v té době byla Minka Podhajská, která tam vyjadřovala velmi takovým jako osobním a skoro dojemným způsobem afinitu k Janu Kotěrovi a k jeho roli na umělecké scéně. A samozřejmě i to, jakým způsobem Kotěra přistupoval k umělkyním. Což zase v té době nebylo vůbec běžné, když si vezmeme třeba takového Františka Xavera Šaldu, který byl jako vyloženě šovinista až mizogin, tak je to úkaz spíše ojedinělý. Minka Podhajská mimo jiné navrhovala hračky pro Artel. Je tedy možné, že prostě ten přístup žen nejenom k vysokoškolskému vzdělání, ale i jaksi k umělecké práci Kotěra spíše podporoval. Přesto se nepodařilo vlastně mu přilákat žádné ženy do jeho ateliéru na akademii. No a pak je tu ještě jedna infrastruktura, kterou je dobré zmínit. Já, když jsem tady ten výzkum zednářů někde prezentoval poprvé, tak jsem pak byl nařčen z nějakého jako konspirátorství, že se domnívám, že jaksi existovala nějaká konspirace zednářů v české moderní architektuře, a což samozřejmě si nemyslím, nic takového samozřejmě úplně jako neprobíhalo a není možné tomu přisuzovat nějaký příliš velký význam. Nicméně ta zednářská organizace, která se přímo rekrutovala z členů mafistické organizace, což byla že jo, největší, jedna z největších, nejvýznamnějších odbojových skupin, které vlastně organizovaly ten odboj za první republiky. Jejich členy byli Karel Kramář, Alois Rašín, František Sís a další. Tak vlastně měla jistý politický vliv, nebo respektive měla minimálně vliv na utváření kulturní identity, protože ta zednářská organizace měla skutečně ambici vytvořit celostátní síť, včetně podkarpatské Rusy, a propagovat samozřejmě hlavně vědu a kulturu, vědu a umění a prostřednictvím toho zase nějakou národní myšlenku. Takže minimálně se zednářská organizace stala jakousi osvětovou organizací, která konstruovala, podporovala a diseminovala po tom českém, moravském, slovenském i rusínském venkově tu novou myšlenku toho československého národa.
Jan Kotěra se stal poměrně aktivním členem zednářské organizace Lóže Národ, Pražské Lóže Národ, stál u zrodu té české zednářské organizace, protože tady samozřejmě pak ještě paralelně už několik skoro století existovala německá zednářská organizace. Oni vlastně se nechali zaregistrovat italskými zednáři, nebo nechali se jaksi legitimizovat italskými zednáři, tohle to jsou všechno ilustrační obrázky. No a prvním velmistrem českých zednářů se stal Alfons Mucha, který samozřejmě byl, jednak navrhl ty rituální předměty pro české zednáře a jednak samozřejmě byl jaksi velmi aktivní a agilní. Alfons Mucha mimo jiné v této době napsal taky velmi zajímavý dopis, ve kterém vyzýval členy zednářské lóže, aby nepojímali ty zednářské lóže jako nějaké místo, kde si budou domlouvat obchod, kde si budou domlouvat zakázky, což patrně pravděpodobně jako probíhalo. Některé klientské vazby mezi architekty zednáři, do kterých patřila právě třeba nejenom Jan Kotěra, ale i příslušníci jeho školy, jako byl Ladislav Machoň nebo Jan Zázvorka, tak vlastně tak skutečně pravděpodobně činili a někteří ti klienti se rekrutovali z těch zednářských kruhů. Tady tímhletím můžeme také vysvětlit velké otazníky nad tady tímto záhadným Kotěrovým projektem. Jedná se o projekt, který Jan Kotěra navrhl, publikoval respektive v roce 1900 v tom architektonickém čísle Volných směrů. A je to fotografie modelu, jak je zřejmé z té reprodukce. A mělo se jednat o rebarokizaci toho hlavního ústředního sálu v zámku v Rájci nad Svitavou. Tady máme současný snímek, jak ten sál vypadá. Je to tedy oktogonální nebo polygonální prostor, který má vlastně tady tu klasicistní výmalbu. A v roce 1898 tehdejší majitel zámku si vyžádal u Kotěry tady ten projekt té rebarokizace. Když jsem se o to začal zajímat, tak se ukázalo, že ten model do dneška existuje. Ten model se nachází ve sbírkách Rájeckého zámku, tady ho máme, jak vypadá dnes. Nicméně je to poměrně zajímavé, protože do té doby, než jsem se o něj začal zajímat, tak si v Rájci nad Svitavou mysleli, že se jedná o nějaký barokizační model z 18. století. Jak se to ale stalo? Kde se v roce 1898 Kotěra vzal v Rájci nad Svitavou? Pravděpodobně se jednalo právě o zednářské konexe, protože Erich Hrabě Salm Reifferscheid, který byl na mizině, totálně zadlužený, neměl, v životě nemohl mít na tu rebarokizaci, ten projekt byl nereálný od svého začátku, tak vlastně byl členem a velkým propagátorem a velkým, velmi jaksi aktivním členem těch německých zednářů na Moravě, přes které samozřejmě se Jan Kotěra do těch zednářských kruhů přes Vídeň dostal. Co se vlastně týče nějakých zakázek pro aristokracii, tak to Kotěrovi bylo taky velmi blízká, měl ambice tady tímto směrem jít. Svědčí o tom třeba projekt ze závěru Kotěrova života a sice vlastně zase nějaká rebarokizace zahrady Šenbornského paláce v Praze, která nebyla nikdy realizována. Byla vlastně zadavatelem nebo objednavatelem byl tady ten výstřední aristokrat Karl Erwin Friedrich Schönborn. No a vlastně Kotěra se hledal klientelu i mezi, řekněme, takovou tou novou šlechtou, což byl vlastně třeba případ Cyrila Bartoně z Dobenína, který byl samozřejmě významným politikem, mecenášem, podporovatelem vzdělanosti v tom kraji východočeském, za což pak teda také získali, nebo si v zásadě koupili, nějaký jako ten nižší šlechtický titul a vlastně pro něj navrhl tady to sídlo Petrův dvůr v Náchodě, který se ale také nakonec nerealizoval. Ale vlastně mělo to mít, bylo to na tom návrší, kde pak postavil Pavel Janák tu vilu Bartoňů z Dobenína a kde vlastně Jan Kotěra navrhl vlastně tady tenhle ten v podstatě jaksi novorenesanční nebo renesanční dvůr. No a ta otázka, co se vlastně týká toho, zase se vracíme k té solitérnosti toho tvůrce génia. Jestli opravdu Jan Kotěra byl tím jedinečným nadaným géniem, který tvořil samostatně a všichni ostatní vlastně ho jenom následovali nebo ho chtěli následovat. Jak se vlastně ukazuje z rozboru těch jednotlivých projektů, tak tomu zdaleka tak nebylo a ten
ta kancelář, ten ateliér toho modernistického architekta vlastně fungoval velmi podobným způsobem, jako fungují architektonické ateliéry dnes. Kotěra měl velké množství zaměstnanců, nebo respektive Kotěra měl určitý počet zaměstnanců, který samozřejmě fluktuoval, a potom měl k dispozici tu svoji školu. On totiž Jan Kotěra, když psal si s rektorem Maxem Pirnerem nebo dalšími Akademie výtvarných umění o tom, že učí u sebe doma, tak to samozřejmě prezentoval jako nějaké příkoří, ke kterému byl svolný jenom na dobu velmi, velmi omezenou. Samozřejmě to potom trvalo dalších 11 let, než se to změnilo. Nicméně samozřejmě to mělo pro Kotěru i své výhody, protože Jan Kotěra zapojoval své studenty do svých vlastních projektů a oni samozřejmě mu odevzdávali práci zadarmo, neplacenou práci. Kotěra v podstatě exploatoval své studenty, což ale nebylo zas tak úplně výjimečné, protože to samozřejmě dělali další architekti, kteří současně vlastně pedagogicky působili, měli malé ateliéry školní, které samozřejmě propojili se svojí vlastní praxí. Takže když bychom pak porovnávali to, jakým způsobem uspěl Jan Kotěra a jakou měl vlastně k dispozici pracovní sílu, a to architekty, kteří nebyli pedagogy a neměli k dispozici ty studenty, tu levnou nebo respektive tu neplacenou pracovní sílu, tak samozřejmě musíme vzít v potaz tyto okolnosti. Tohle to je Otakar Pokorný, který vlastně, já bych ho považoval za minimálně rovnocenného spolutvůrce budovy Muzea v Hradci Králové, protože samozřejmě sice jaksi nějaká ta hmotová představa a materiálová představa a výběr umělců do určité míry prováděl Jan Kotěra, ale vlastně tu každodennost, tu každodenní komunikaci, samozřejmě to rozkreslování všech těch detailů, návrhy nábytku, návrhy různých obložení, osazení a tak dále, prováděl Otakar Pokorný, který samozřejmě byl jakýmsi manažerem toho projektu, že komunikoval se zadavatelem, s realizátory, s dodavateli, s různými dalšími subjekty, které se vlastně v té složité situaci výstavby takhle monumentálního objektu vyskytovaly. Další postavou byl Ladislav Machoň, který vlastně byl asi nejdelším Kotěrovým zaměstnancem s výjimkou doby před první světovou válkou. Nicméně Ladislav Machoň se pak stal opravdu takovou Kotěrovou pravou rukou, jak v jeho ateliéru, tak potom v jeho pedagogickém působení, hlavně na Akademii výtvarných umění. Byl to právě Ladislav Machoň, který ve svých vzpomínkách a ve svých vlastních životopisech vlastně si přisuzuje nějakou jaksi opravdu projekční tvůrčí práci, podíl na zaměstnaneckých koloniích v Lounech, zaměstnanecké kolonii v Záběhlicích a dalších těch zaměstnaneckých koloniích, které by se vlastně mohly jevit, že Kotěra navrhoval sám, vzhledem k tomu, že napsal tu publikaci Dělnické kolonie. Ladislav Machoň pak tedy pomáhal Janu Kotěrovi i při té pedagogické dráze, když Kotěra začal plánovat tu novostavbu školy architektury na Letné, tak tam plánoval dvě pedagogická místa pro sebe a pro Machoně. Teprve když Ladislav Machoň pak v roce 1921 z Kotěrových služeb odešel, tak vlastně v tom definitivním projektu už byl Kotěra sám. Nebo bylo místo jenom jedno pro profesora, tedy pro Jana Kotěru. A stejným způsobem vlastně líčí v té knize Jan Kotěra a jeho doba svůj podíl Otakar Novotný, že vlastně v té době, když se dokončoval ten projekt okresního domu v Hradci Králové, tak Jan Kotěra byl na té cestě a vlastně měl spoustu práce s přípravami té světové výstavy v St. Louis, tak Otakar Novotný vlastně kreslil nejenom nějaké detaily, ale kreslil vlastně třeba i tu výzdobu, vybavení a tak dále. Velmi podobným způsobem se vlastně potom přisuzuje zdobnost, až jako nadměrná dekorativnost Národního domu v Prostějově dalšímu Kotěrovu zaměstnanci Richardu Němcovi. Takže opravdu, jak si ten podíl těch spolupracovníků, a to samozřejmě nemluvíme o těch pomocných profesích, jako byly různé písařky, jako byly různí sluhové, protože Kotěra si nechal zaměstnat sluhu, který vlastně ale byl třeba taky dobrý v navrhování nábytku, v konstrukci nábytku, takže ho samozřejmě využíval i pro nějakou tvůrčí práci, kterou mu platila akademie, když jak si učil u sebe doma. Takže opravdu ten model, že učil doma, nebyl tak nevýhodný, jak Kotěra líčil, ale naopak pro něj byl velmi, velmi výhodný.
tak vlastně podíl všech tady těchto dalších profesí a dalších lidí, jejich jména třeba často ani neznáme, a vlastně ty podíly tvůrčí tady těchto architektů, kteří pak samozřejmě sami nějakým způsobem prorazili, tak je známe jenom tady z těchto letmých zmínek, tak vlastně musíme vzít v potaz, že ta práce na tom projektu měla vždycky kolektivní povahu. Jakým způsobem tedy orientovat bádání o Janu Kotěrovi do budoucna? Jakým způsobem zajistit to, že Jan Kotěra bude stále živý, že nás bude stále zajímat a že nás bude stále inspirovat? Samozřejmě to není lehké, musíme provést jaksi poměrně náročné myšlenkové operace, protože musíme oddělit to, co je na Kotěrovi pasé, a naopak to, co je tedy prospektivní, co je produktivní do budoucna. Samozřejmě, když o Kotěrovi bádáme jako historikové umění, tak nás samozřejmě mohou zajímat ty sociální, politické vztahy, které jsem tady naznačoval a které vlastně jsou zásadní pro osvětlení toho, proč a jak ty projekty vznikaly a proč vypadají tak, jak vypadají. Samozřejmě to osvětluje i motivace a zájmy jednotlivých aktérů, protože do celé té profese a do celého toho působení vstupují různí aktéři s různými zájmy a jejich realizace nebo naopak umlčení definovala to, jak ta scéna vypadala. Pak se samozřejmě musíme ptát na původ a význam a funkci symbolických forem. Proč tedy ty stavby vypadají tak, jak vypadají, ale zároveň proč mají tedy tak různé a často protichůdné formy? Protože to samozřejmě souvisí s nějakými těmi klientskými a dalšími vazbami. Ale zároveň si musíme uvědomit, že se tady před námi vyjevuje svět, který už není. Moderna skončila, moderna už není a doufejme, že už se nevrátí. Přestože nám samozřejmě ty výdobytky moderny, ať už té Kotěrovy nebo pak té avantgardy, mohou připadat estetické, pěkné, naplňují, že jo, stránky designových časopisů, tak samozřejmě nemůžeme vypreparovat z moderny jenom ty estetické kvality, a odpreparovat je od těch kvalit morálních, od toho, že moderna byla světem privilegovaných bílých mužů, ze kterého vypadaly obrovské skupiny různých lidí, a zároveň, že moderna způsobila to, že se nacházíme v environmentálním rozvratu. To, že je možné neutrálně a beztrestně a bez výčitek exploatovat přírodní zdroje donekonečna a donekonečna zmnožovat kapitál, je vlastně něco, co musíme nechat historii, od čeho se musíme odstřihnout, abychom byli schopni se nějak posunout dál. Ale zároveň si musíme uvědomit, že celá řada produktů toho, co navrhovali Kotěra, Hermann Muthesius, vlastně hodně ta německá moderna, ale samozřejmě některé jako marginální součásti třeba té vídeňské moderny, takže v sobě má obrovský ekologický potenciál. A že se vlastně musíme zabývat tím, co je dobré pro lokální prostředí, co vychází z lokálních tradic, vlastně podívat se na to, jakým způsobem oni byli schopni vzít ty lokální tradice, vzít to lokální prostředí a ty materiály a nějakým způsobem je využít pro architekturu a pro vytváření vystavěného prostředí a jakým způsobem vlastně to bylo pak dobré pro ty lokální ekologie, pro ta lokální prostředí, pro ty lokální environmenty. Samozřejmě tohle to není možné už udělat prostřednictvím umělecko-historických metod. My si musíme uvědomit, že pokud chceme posuzovat skutečnou ekologii a environmentální stopu toho, do jaké míry byl Kotěra a další environmentálně zodpovědní, tak si musíme samozřejmě už sáhnout k nějakým forenzním metodám toho, jaké materiály se tam nacházejí, do jaké míry jsou ty stavby ekologicky udržitelné, do jaké míry jsou udržitelné, co se týče využití energií a tak dále. A na základě toho se pak rozhodnout, co je pro budoucnost dobré a co ne. Děkuji za pozornost.